Siberian Beast. Mluv rychle! Slyšel jsem, že církev věčného ohně platí za zabíjení utopenců. Ovšem, pokud to dokážeš prokázat. Vrátím se s důkazem. Pospěš si! Mluv rychle! S Bohem. Vypadáš krásně. Kéž bychom se ještě potkali. Jsou vojska a teď ještě zaklínač. Armádě je těžká služba. Známe se? Možná. Ztratil jsem paměť. O tom jsem nikdy neslyšel, ačkoliv je to možné. Zajdi za tou malou medičkou, třeba ti pomůže. Šani mi pomoci nedokáže. Škoda. Jasně, už si vzpomínám. Geralt z Rivie. Najal jsem tě v Novigradu, abys zbavil mé skladiště Garkainů. Když to říkáš,
Neměl jsem dost peněz, ale stejně si mi pomohl. Tak to jsem asi měl dobročinnou náladu. Mým obchodům se daří, takže ti mohu ten dluh splatit. Peníze by se hodily. Tady máš 100 orénů. Hej, ty tam! Kvůli té zatracené nákaze nás nechtějí pustit. Geralte! Našel jsem tyhle divné trpasličí kostky. Však ty jsou na kostkový poker. Náramná zábava. Není třeba se na to soustředit jako na karty, ale napínavé je to stejně. Kostky jsou náš trpasličí vynález. Po válce se hodně rozlezl, ale na tém není nic divného, bo ho každý žoldák hrál. Jak se to hraje? Tož si to rovnou zahrajeme, ukážu ti co a jak. A za unci košenili chtěl 3 koruny. Po přepočtu na orény to je nějaký... Ne, to je... Chtěl ses mě na něco zeptat? Kde je Alvin? Vzala ho k sobě Abigail, místní vědma. Ale nevím, jestli jsem udělala dobře, když jsem jí toho hocha předala. Je nějaká divná. Podívám se na to. Díky, Geralte. Zbohem. Dobrá příležitost, jak se zahojit. Už jsem to zkusil, proto jsem taky šel. Co tě sem přivádí? K čemu potřebuješ krev ghoula? Máš jí? Jestli nějakou seženu. Přinesu ti. Pospěš si, prosím. Potřeboval bych jí pro své výzkumy. Co tě sem přivádí? To se vždycky vyptáváš lidí, jestli si je můžeš prohlédnout a co by řekli vlastní pitvě. Ale ne, ale ty jsi přece mutant, dílo samotné vědy, co si nepřirozeného. Tím se to v skutku vysvětluje. Neurážej se. Jsem prostě hrozně zvědavý. Pomoc zaklínače bys nepotřeboval? Potřeboval. Přečti si vyvěsku. Přitloukl jsem jí na tabuli před krčmou. Chtěl jsem se zeptat na něco ohledně alchymie. Konečně někdo, s kým je rozumná řeč. Už jsem si myslel, že obyvatele tohle bohem zapomenutého místa zajímají jen ty jejich přízemní záležitosti. Nejsem zdejší, to za prvé.
A za druhé, kdyby si sedláci lámali hlavu s alchymií, nepotřebovali by alchymisty a ti by brzo pošli hladem. Ha! Typický krátkozraký přístup. Alchymie je matkou všech věd, zaklínači. A víš proč? Protože nám umožňuje porozumět světu. Všechno, co nás obklopuje, tvoří alchymické prvky a sloučeniny. Předměty zájmu alchymie, které se tak zatvrzele vysmíváš. Ve tvém organismu neustále probíhají alchymické procesy. Díky těmto procesům můžeš jíst, dýchat a vylučovat. A co víc, díky nim také myslíš a cítíš. Alchymie je život. Změňme radši téma, než nás místní upálí na hranici za kacířství. Dědu, nemůžeš jen tak umlčet. No dobře, co jsi chtěl vědět? Odkud bereš suroviny na elixíry? Abys esence správně vydestiloval, potřebuješ vhodnou aparaturu. Já osobně používám etanol v kombinaci s alembikem s dostatečně namontovanou rektifikační kolonou s měděným chladičem. A když nemáš po ruce etanol s alembikem? Práce v terénu, rozumím. Jsem si jistý, že Olaf má nějakou fajnovou vodku, nebo spíš spiritus, který by se dal použít jako alchymistická surovina. Kde najdu ingredience? Jestli si je chceš nazbírat sám, budeš potřebovat knížky s vyobrazeními a popisy přísad získávaných ze zvířat a z rostlin. Další možnost jsou kupci, ale ti by z člověka nejraději sedřeli kůži. Co se tkání a orgánů z různých nestvůr týče, většinou si na to najímám zaklínače nebo lovce. Zajímaly by mě receptury. Hotové receptury jsou vzácné a špatně se schánějí. Proč si neuděláš pár pokusů a nevylepšíš receptury, které už znáš? Většina lidí použití empirických metod ve vědě ke své škodě silně podceňuje. Obraťme list. Ale vždyť jsme teprve začali. Zbohem. Měli bychom radši dávat pozor. Všichni se zbláznili. Co chceš? Našel jsem tvůj dopis. Máš ty lebky Bargestů? Jo, zaplať a jsou tvoje. Já věděla, že to zvládneš. A tady máš kořen z mandragory. Co chceš?
co chceš? Můžu se tě na něco zeptat? Jen se ptej. S Bohem. Vítej. Buď zdrav. Ano, jsem trpaslík. Ne, nepodporuju, skojatel. Ano, zaplatil jsem daně i úplatky. Mnohokrát, dokonce i dneska. Uklidni se. Chci si jen promluvit. Uklidním se až v hrobě. Doufejme, že to nebude trvat dlouho. Tvůj pohřeb si nenechám ujít. Zajdi i na popravu. Jednou mě přinutili koukat, jak věší nějakého nečlověka. Bylo to fakt vtipné. Ne, lidi tady moc rádi nemají, že? A nikde v severních královstvích. Jeden vizimský úředník nedávno dostal pochvalu. Vynalezl zvláštní šibenici pro trpaslíky. Co na ní bylo tak zvláštního? Nic, ale z ušetřeného dřeva se dá vyrobit spousta jiných věcí. Můžu se tě na něco zeptat? Poslouchám. Kdo jsou skojatel? Bojují za práva nelidí. Skojatel znamená elfsky veverky. Mají na čepicích veverčí chvosty. Jsou v okolí nějaké veverky. Chceš mě nachytat nebo co? Neodpovím. Promluvme si o něčem jiném. Poslouchám. Pojďme si promluvit o zbraních. Dones mi 3 různé rudy a já ti vykovám skvělý ocelový meč. Podívám se po těch rudách. Ještě jedna věc. Za 35 orenů ti prodám tenhle skvělý tuk na meče. Není to úplně legální, ale já ty peníze fakt potřebuju. Nemám zájem. Poslouchám. S Bohem. Rozmoknou cesty. Měli bychom radši dávat pozor. Tak honem! To není déšť, to je snad vodopád. Konečně někdo rozumí. A kdo jsi ty? Lívordin Kupec. Mám takové tušení, že pro mě budeš mít nějakou práci. Bohužel. V jeskyni pod vizimskými hradbami totiž zmizel můj přítel. Myslíš, že je mrtvý?
Nevím. Zaplatím ti 200 orénů, když ho zachráníš, nebo aspoň slušně pohřbíš. Souhlasíš? Platí. Můj přítel se chtěl dostat do Vizimy, přestože je vyhlášena karanténa. Proč šel zrovna do jeskyně? Slyšeli jsme, že se tudy do Vizimy pašuje zboží. Udělám, co budu moci. Můj přítel už se s obludami několikrát utkal. Pokud je mrtvý, znamená to, že nám hrozí nebezpečí. Měli bychom radši dávat pozor. Kdo tam? Jsem zaklínač. Zabývám se hubením potvor. Proč lezeš ze zbraní do mýho domu? Nemám nic, co bys mi mohl ukrást. Uklidni se, neublížím ti. Chci se jen na něco zeptat. Nic nevím a s cizími se nebavím. Jsem Geralt. Teď už mě znáš. Tak se mnou napij, pane Gervante. Rozumíš? Kdo nepije, špehuje. A já špiony nerad. Napijem se. Zapomněl jsem na nejdůležitější. U velebníčka jsi byl? Samozřejmě. Bo on nám říkal, že cizí třeba ověřit. Prsten věčného ohně. To bude od velebníčka. Posílá mě velebný pán. Jak můžu pomoct? Velebný pán na nás vždycky myslí. Už se ke mně doneslo, co chceš. Mám problém na zahradě. Nejsem zahradník. Nech mě domluvit, pane Gervante. Před časem mi v zahradě vyrostly takový podivný kytiska. Jsou živí. Nevšímal jsem si jich, když byli malí, bo celkem užiteční byli. Mouchy a další hmyzáctvo požírali. V čem je teda problém? Teď jsou obrovitánský.
Velký jak člověk s velkýma větvema. Naštěstí jsou za dne zahrabaný pod zemí, ale i tak se bojím k ním chodit. Uvidím, co s tím půjde udělat. Za 120 orénů. Zaplatím ti 50 orénů a na to se napijeme. A ani o orén méně. Dva plevely za 70 orénů. To je i tak zlodějna. Říkám 120. Z něčeho žít musím, z něčeho pít musím. 80 a to je moje poslední slovo. Hrozné svinstvo. Dobrá, 100 orénů. Dohodnu to. Ještě do druhý nohy. Thank you.
Podle toho, jak je zakrvácená a posekaná, patřila tahle zbroj bojovníkovi. Jenže tenhle tlusťoch určitě držel častěji korbel než meč. No mluv! Zabil jsem ty potvory na zahradě. Zaplať. O co ti jde, pane Gervante? Chceš svých 80 orénů? Tady, prosím. Dohodli jsme se na 100. Něco jsme vypili, ale jinak mě paměť většinou problémy nedělá. Tak teď poslouchej. Dobrá, tady jsou ty peníze, blázen. Říkal jsem ne v noci a popitý potvory ubíjet, ale ne, pan Gervant je tvrdohlavej a jde z něj strach. Lidi se nikdy nezmění. Za pár grošů pro vás krk nastavuju a ještě mě chcete okrást. Ale nic. Hlavně nezapomeň říct velebnému pánovi, že jsem ti pomohl. No mluv! Nejsou tu v okolí nějaké příšery? Občas je v noci slyšet od vesnice, jak od hrozivý, až toho mlíko kysne. Ještě něco nezvyklého? Jednou byla mlha tak hustá, že jsem zabloudil k baráku čarodějnice a viděl jsem, jaký tam do okna čučí bestie veliká jakási. Řekni mi víc. A kdo by tam zůstával, pane, co? Nejsem zaklínač. Ve strachu jsem se rychle vrátil. Málem jsem si hnáty polámal, ale bylo to velké jako kobyla. A dýmalo to a jiskřilo, jako by to pec byla a ne potvora. Měj se. No mluv! Co chceš? To všechny cizince vítáte takhle příjemně. Všecko je stejná pakáž. Bez té nás dostane všecky. Rád jsem si s tebou pohovořil. To musíme oslavit. S Bohem. Chtěl ses mě na něco zeptat? Zbohem. Zastan, kde seš.
Geralte! Vypadáš, že tě něco žerne. Můj kámoš se tu mal so mnou potkať, ale nikdy nedorazil. Možná má problémy. Nedivil by som se. Dal se k veverkám a dělal kšefty s havekáry. Veverky a haverkáři. Veverky jsou nelidi, co si myslejí, že šisování spoza stromů jim zaručí rovnost. Havekáry jsou handlíři, co jim prodávají zbraně. Aha. Nejsem tu vítaný. Říká se, že zamor a besty možou nelidi. Našel by som si svého kámoša sám, keby to bylo jinak. Když něco zjistím, dám ti vědět. Díky, kamaráde. Řekni mi o těch veverkách něco víc. Jsou to nelidský usmrkanci, nakrmení romantickými pohádkami. Pozvedli zbraně, aby se za ty svoje ideály porvali. Za války s Nilfgaardem jich Emir zneužíval, aby v týle jeho nepřátel bordel dělali. Nevíš, proč jsem tenkrát zmizel? Chcípnul z Geralte, chcípnul. Před 5 rokami, během pogromu v Rivii, jsem jedného bastarda viděl, ako tvůj břich propichnul vidlami. Vykrvácel jsi tam přímo před mýma očima. Viděl jsem dost mrtvol, aby jsem si mohl být jistý. Vím sice, že vy, zaklínači, jste mutovaní. Vydržíte toho hodně, ale i tak nemůžu uvěřit, že si to přežil. A dá se to hrát i o peníze? Divil by si sa, jak populární to je. Dá se tím vydělat pořádná kupa peněz a hned ju zase jít ztratit. Jsou i tací, co to beru hodně vážně. Jak můžu vstoupit do hry? Nikam nevstupuj. To není sekta. Ale pamatuj, profesionály nestrácejí s nováčkami čas. Můžeš mi pár hráčů pro začátek doporučit? Tady kolem hraje Odo. Ten na ten aj dost vydělal. A Haren a Mikul občas hrajou. No a můžeš si to rozdat i se mnou. Všichni jsou lemry, až na mě. Praví hráči sedají vo vizimně, ale neboj se, dám ti náskok. A kdy uznáš, že už nejsem začátečník? No, když vyhraješ pár her, pak se věci rozjedou sami. 3, 4 a budeš mít jasno. Něco nového? Měli bychom radši dávat pozor. V armádě je těžká služba. Ztrácím čas. Co chceš? Ty jsi mě zachránil, viď? No, pomáhal jsem při tom. Zajímalo by mě, co teď se mnou bude. Čekáš, až přijdou tví příbuzní? Ne, moje rodina už nežije. To je mi líto, hochu.
Sotva jsem je znal. Co chceš? Zbohem. Život. Svrbí mě nos. Co si o sobě myslí? Ať v té jeskyni žije cokoliv, rozhodně to nebude přátelské. Thank you.
bych zasloužil vyšší žolt. Mluv rychle! Chtěl bych pochovat jednoho člověka v kryptě pod svatyní. Zapálil si věčný oheň. Jsem tvým dlužníkem. Jestli to chápu, tak domluveno. V podzemí najdeš rozpadající se sarkofág. Sarkofág? Můžeš ho pochovat v lese, pokud ti to nestačí. Tak asi ten sarkofág. Mluv rychle! S Bohem. Pamatuješ se na mě, bílý vlku? Samozřejmě. Ty a ta tvoje sebranka jste mě pronásledovali. A stále v tom pokračujem, i když pronásledování už není to pravé slovo. Proč? Jen dohlížím na vyplnění proroctví. Řekněme, že ti věřím. Jak se to proroctví týká mě? Proroctví je jako meč se dvěma břity. Ty stojíš na jednom a ten druhý znamená... smrt. Budu tě sledovat a čekat, až uděláš chybu. To není všechno. Na jedné straně je smrt, ale i svobodná vůle. Najdu salamandru a naplním svůj osud. Budu čekat, vlku. A Endrian va, Saofleo. Tuvle. Vysmíváš se osudu, ale osud je jako dvoubřitý meč. Ty jsi na jednom ostří a to druhé znamená smrt. Ne, to my teď zemřeme. A kvůli tobě. Smrt tě pronásleduje na každém kroku, ale umírají jiní. Kvůli tobě. Ah!
všechno promokne. Prší a vypadá to na dlouho. Uj, to je ale slejva. Místě bych se s tou zbraní krásné, kéž bychom se ještě potkali. Bude strašné bláto. V armádě je těžká služba. Měli bychom radši dávat pozor. V armádě je těžká služba. Mám žízeň jako hrob. Bohové! Bestie zase udeřila. Říkali, že ne samotná bestie, ale její přízraky. Zatracení psi! Prokletí elfové! Veverky zase útočí na karavany jako za války. Já taky. Měl bych už vyrazit na cestu. Co je? Zbohem. Kdo je to? Taková strašná... Něco nového? Pochoval jsem tvého společníka. Je smutné, že skončil takhle, v takové zapadlé vesnici. Byl to slušný pohřeb. Má dokonce vlastní sarkofág. No což, děkuji ti. Nezapomněl jsi na něco. A tady máš těch 200 orénů. Ne, kostky hrát nebudu. Opravdu? Nemám ani vendě, to snad někde jinde. Dobrá příležitost, jak se zahojit. Už jsem to zkusil, proto jsem taky švarc. Mám žízeň jako hrom. Měli bychom radši dávat pozor. Mám žízeň jako hrom.
Co chceš? Nazbíral jsem ty lístky Myrty. Výborně, můžu připravit lektvar. Jak se dělá? Prozradím ti recept, když mi odpřísáhneš, že ho živé duši neprozradíš. Přísahám. Smíchej 2 unce kadaverinu s lístky Myrty. Dozadu vyslov své jméno, 3x se otoč doleva, plivni do ohně a znovu lektvar zamíchej. To je pěkně složité. To jsem si mohla myslet. Tak já to udělám sama. Zbohem. Co chceš? Už je ten lektvar hotový. Jo, tu máš, Alvine, vypí to. Je to hořký jak pes. Neodmlouvej. A teď mluv. Abigail, bojím se. Proč chtějí tomu pejskovi ublížit? I ta holčička z domku za vesnicí strašlivě křičela, jako by ani nebyla člověk. Zlobivé děti už zase týrají štěňátko, patří čarodějce. Nevinná krev. Zlé tváře zrůzněné pitím a chtíčem. Dobře jí to nandej. Dokaž jí, že jsi chlap. Zlato potřísněné krví. Zrodila se bestie. Smrt. Poslední soud. Bestie už zahynula. Nebojí se smrti. To ona sama je smrt. Jak zničíš lidskou zlobu? Mečem? Ty, který jsi zahynul a stále chodíš mezi živými? Kdo mě vyvolal? To stačí, Abigail. Při moci 7 sfér opusť tohle tělo. Zmiz. Chce se mi spát. Alvine, běž si lehnout. Geralte, před tebou už tu byl jiný zaklínač, Berengar. Nechal tu tyhle lejstra. Díky. S Bohem. Co chceš? Mm-hmm.